Potřebujeme vyčistit akvárko. Větší akvárko, že? No to bych nechtěla. Takové by nechtěla. Mi už stačí tamto. To je však televize, ne? Ty si také můžeš tam dát. To je hadice. Plavající. To je nějaké moc velké, ne? Vidíš to? Jak se dívá. On spí, ne? Jo. Jo, tu je něco.